předat z toho Arga rychle do Pardubic, se mi nechci. No a svítila kontrolka ABS-a? Svítila. Tak to je ABS, že? Prokousnou kola. Ty vole! Jsi v pohodě? Jo, jsem. Tak. Zavolej rychle toho. Jedný motor. 5-5 Ram, 5-5 Ram, já 5-5 Charlie. Rychle přijeď, směr Hrádek, starý dálnice, těžká dopravní nehoda, Boris to tady do nás čelně křápnul. 4 jedeme. Asi zavolej záchranku a hasiče. 4. Je to do vás, to je pořádku? Máš odlomenou?